se o bioduhlíkátní projekt spočívající v tom, že se jedná o budovu ve standardu 2020, to znamená budovu stejně znovu spotřebu energie, která je plně elektrifikovaná a je aktivním prvkem energetické soustavy. Je to vlastně taková předvěst budoucích smart grids. Co se týká výsledků, máme v současné době výsledky za 2 roky a ty plně prokázaly vlastně všechno to, co jsme očekávali, čili nejenom, že splnili, ale dá se říct, přeplnili naše očekávání. A to musím říct, že nejenom naše, ale i třeba část distribuce, která se podívala na některých testech a byla velmi spokojená s těmi dosaženými výsledky. Ještě dimenzováno tak, aby pokrylo hodinový provoz v plném režimu tedy toho výrobního závodu. Samozřejmě jsou tam udělány takové kroky, aby docházelo k postupnému odpadávání těch méně důležitých činností a co nejdelšímu provozu těch klíčových činností, kde by mohlo dojít nějakým výrobním ztrátám. Kapacita bateriového ložiště je tedy 640 kWh. V zásadě očekávání je několik. Za prvé, samozřejmě nám to umožní zregulérnit spotřebu v průběhu 24 hodin, my máme 3směrný provoz, samozřejmě ta noční směna je nejslabší. Máme dneska maximum nějakých sjednaný odběr nějakých 700 kW, nám to umožní jít na 500 kW, takže tento režim v průběhu 24 hodin, což je samozřejmě velmi dobré pro nás jako pro výrobce a předpokládáme, že je to velmi dobré i pro energetiku. Jungle.